se jmenuje příští týden premiérem. Vaše první úkoly, které chcete splnit, máte už jasno, co budete dělat v tom týdenním očekávání toho, než jmenuje vaši vládu? Tak mám v tom jasno. My se všichni noví ministři potkáme už příští týden. Budeme čekat až na toho 13. a už budeme konzultovat a budeme vlastně probírat ty první nějaké úkoly nebo rozhodnutí, které chceme udělat. Kdy taková schůzka proběhne, v jakém bude formátu? Budete si zvát jednotlivě ministry nebo budete všichni najednou? Kdy proběhne, o tom nechci mluvit, protože nechceme mít tady všechny štáby televizí, ale potkáme se najednou všichni. No. Bude to takové úvodní tedy seznamovací kolo s tím, co určitě, od vás ministři mají očekávat? Ty lidi se neznají a v podstatě je dobré, aby jsme spolu začali, aby jsme se představili a my jsme vlastně si řekli nějaké představy. Samozřejmě jsou tam starý ministři, kteří jsou zkušení, takže si myslím, že to bude dobré. Vy jste nechtěl ta jména prozradit, když jste odcházel z Pražského hradu, byla tam dohoda s prezidentem, proč jste nechtěl ta jména prozradit? No, protože mě o to pan prezident požádal a bohužel v noci nějakým způsobem ty jména unikly, ale ne z našeho hnutí. Tak pokud jsem dobře hledal, tak ještě oficiálně nebyla potvrzena všechna ta jména. Myslím, že nebyl potvrzen pan ministr školství, pan Plaga, pan ministr kultury, pan Šmíd, ministr zdravotnictví Adam Vojtěch. Můžete tedy potvrdit i ta zbylá jména, která jsou veřejně známá už? Ano, tak já to můžu potvrdit. Samozřejmě mně se povedlo utajit velice dobře jméno ministra vnitra Zemědělství. Já jsem přišel panu ministrovi.